Představ si průměrnou zeleninovou zahradu v prosinci. Je to hřbitov. Rajčata jsou černé kostry. Okurky se změnily v mazlavý sliz. A papriky, ty teplomilné divy, padly v okamžiku, kdy teploměr sklouzl dolů. Pro většinu zahrádkářů zima znamená konec čerstvé pálivosti. Znamená to smířit se sklenicí sušeného, zaprášeného chili prášku, který ztratil vůni už před půl rokem. Jenže vysoko v Andách existuje rostlina, která pravidla porušuje. Zatímco jiné papriky v chladu vadnou a umírají, tahle se teprve probouzí. Neroste jednu sezónu, roste roky. Neroste jako malý keřík. Umí vyrůst do velkého dřevnatého keře, který ti klidně sahá nad hlavu. A její plod? Není to dutá, tenkostěná paprika jako jalapeňo. Je tlustý, šťavnatý a křupne skoro jako jablko. A teď se podívej na semínka v běžném zahradnictví. 99% paprik, které tam uvidíš, má semena bílá nebo béžová. Sladké papriky, habanero, kajenské, plochá světlá semínka. Jsou to semena jednoletek a krátkověkých typů, které jsou zvyklé odjet svůj sprint a skončit. Když kupuješ bílá semena a čekáš zázrak v zimě, kupuješ předplatné na zklamání. Jestli chceš nesmrtelnou papriku horských kultur, musíš hledat něco, co moderní semenný průmysl nenabízí na každém stojanu. Musíš hledat černé semeno. Vypadá jako zubatý kousek obsidiánu. A uvnitř té černé skořápky je kód na přežití v chladu. Zůstaň se mnou a ukážu ti, proč je černé semeno jedna z nejlepších investic do potravinové jistoty, jakou můžeš udělat. Tohle je příběh rocota. V některých oblastech mu říkají lokoto. A aby ses k němu přiblížil, zapomeň na slunná pole Mexika nebo Kalifornie. Musíš se přenést do mlžných lesů Peru a Bolívie do výšek kolem 2,5 tisíce metrů. Vzduch je tam řídký, noci jsou ledové, vítr ti řeže do obličeje jako nůž. Lidé v Andách neměli elektrické topení ani péřové bundy a přesto přežili. Jak? Kromě ohně používali i biologickou pec. Pálivost. Rokoto nebylo jen o tom udělat jídlo ostré. Byla to fyziologie přežití. Když sníš rokoto, kapsaicin se chová trochu jinak než u paprik s tenkou stěnou. Protože dužina je tlustá a často působí olejovitě, pálivost není jen krátká jehla. Je hlubší a delší. Rozšiřuje cévy, prokrví kůži, přinutí srdce poslat teplou krev do prstů a do chodidel. Pro pastevce, který hlídá stádo v mrazivé noci, nebyla ostrá paprika svačina. Byla to kapesní hranice. Malý oheň, který se zapálí uvnitř těla, když venku všechno míří k ledu. A protože se tahle rostlina vyvíjela v takové tvrdosti, naučila se trik, který jiné papriky často neumí. Většina paprik miluje ostré slunce. Rokoto je opak. Když ho dáš do rozpáleného poledního úpalu bez ochrany, může trpět, vadnout a schazovat květy. Miluje chladný opar, vlhký vzduch a polostín. Je to antipaprika. A tohle je důvod, proč se hodí do míst, kde ti běžné papriky nikdy nefungovaly. K severní zdi, pod vyšší keře, do kouta, který má světlo jen část dne, tam, kde jiné plodiny jen přežívají, rokoto začne růst. Tak proč si ho nikdy neviděl v supermarketu? Je příliš pálivé? Ne nutně. Je jedovaté? Vůbec ne. Zloduch je logistika. Moderní řetězce chtějí zeleninu, která se chová jako karton. Chtějí plody s tenkou, suchou stěnou, které můžeš naházet do přepravky. Poskakovat s nimi tisíce kilometrů v kamionu a nechat je 2 týdny ležet na polici. Jalapeňo a kajenská paprika to zvládnou, protože jsou z velké části dutina a vláknina. Rokoto
je pravý opak. Když ho rozkrojíš, nevypadá jako paprika. Vypadá spíš jako švestka nebo malé rajče. Stěny jsou neuvěřitelně tlusté, masité, plné šťávy. Pro kuchaře je to ráj. Chuť, křupnutí, šťavnatost. Pro přepravce je to noční můra. Je to těžší, citlivější na otlačení a když to naskládáš vysoko a vezeš daleko, může to začít měknout. Průmysl se rozhodl, že chuť je příliš drahá na transport. A tak rocoto nahradil paprikami, které se snadno vozí, ale často se jí jen, aby to pálilo. A chuť? Tady přichází další šok pro lidi zvyklé na jalapeno. Rocoto není dutá trubka, kterou plníš sýrem jen proto, aby něco pálilo. Když do něj kousneš, nejdřív ucítíš svěží, ovocnou kyselkavost, pak křupavou šťavnatost a teprve potom se rozjede teplo. Díky tlusté stěně máš v ústech skutečné jídlo, nejen pálivý prach. V Andách se z něj dělají omáčky, které se vaří pomalu, aby se chuť zakulatila, a také slavné plněné papriky, protože stěna drží tvar jako malá miska. Pro domácí kuchyni to znamená jednoduchou výhodu. Nemusíš volit mezi chutí a pálivostí. Dostaneš oboje v jednom plodu. A teď se vraťme k tomu, proč se o rocotu nemluví. Nejde jen o přepravu. Jde i o to, že moderní semenný průmysl miluje uniformitu. Rychlé, předvídatelné, stejné. Rocoto je naopak zahradní strom. Vyžaduje čas, aby se rozjelo, a pak odměňuje léta. To se špatně prodává lidem, kteří chtějí výsledek za 10 týdnů. Navíc je tu další problém. Záměna. Spousta balíčků na internetu používá slovo rocoto jen jako marketing, ale uvnitř jsou semena běžných paprik. Proto je kontrola barvy semene tak důležitá. Černé semeno je tvůj filtr proti lžím, protože je to znak druhu, který se chová jinak než zbytek regálu. Možná si říkáš, dobře, ale jak je to s chladem doopravdy? Neznamená to, že rocoto roste v závějích? Znamená to, že snáší chladné noci a pomalejší léto lépe než většina paprik a že umí pokračovat v růstu i tehdy, kdy anům papriky zastaví. Má rádo teploty, které jsou svetr, ne tričko. Když přijde horká vlna, ocení vlhkost, mulč a přistínění. V tom je jeho síla. Umí ti dát pálivost v místech, kde lidé běžně rezignují. A pokud jde o trvanlivost, rocoto ti dává další domácí výhodu. Díky pevné stěně vydrží plody v lednici déle než tenkostěné chili a navíc se skvěle nakládá. Nakrájíš ho, dáš do octa se solí a cukrem a získáš křupavé zimní kapsle chuti. Můžeš ho i zamrazit na proužky, protože dužina nezmizí do kaše tak rychle. A když chceš něco jednoduchého, stačí ho opéct na pánvi, přidat cibuli a česnek a rozmixovat do omáčky, která se dá dávkovat po lžičkách. Teď si představ, že tohle všechno nevyrábíš z rostliny, která po první zimě umře, ale z rostliny, kterou jen zastřihneš a ona pokračuje. To je ten zlom. Najednou nejsi v režimu visít a doufat. Jsi v režimu udržovat a sklízet. A to je rozdíl mezi sezónním hobby a potravinovou strategií. Ještě jedna věc. Rocoto má chlupaté listy a někdy i chlupaté stonky. To není jen roztomilý detail. Ty chloupky pomáhají v možném prostředí chytat vlhkost a chránit list před prudkým sluncem. Když tohle víš, přestaneš se s ním prát. Přestaneš ho tlačit do podmínek, které milují jiné papriky a místo toho mu dáš to, co chce. Chladnější mikroklima, závětří, rovnoměrnou vláhu a prostor, aby z něj vyrostl keř. A teď zpátky k té volbě, kterou ti nikdo v zahradnictví neřekne nahlas. Bílá semena ti dají rychlý příběh na jednu sezónu. Černá semena ti dají vztah na roky. A jestli buduješ zahradu pro zimu, pro nejisté časy nebo jen pro klid v hlavě,
Je to jedna z nejchytřejších výměn, které můžeš udělat. Vyměnit krátkou radost za dlouhodobou jistotu. Praktický tip navíc. Dej rocotu velký květináč, protože kořenový objem je jeho baterie. Čím menší nádoba, tím víc stresu a tím méně plodů. Na jaře ho lehce zkrať, anyway se větvil a sílil kmen. A přihnoj spíš kompostem než agresivním dusíkem. Květy často opilí i vítr, ale v interiéru pomůže jemně zatřást větvemi. A když přijde zima, méně vody je často víc. Půda má být jen lehce vlhká, ne mokrá. Semena z prvních plodů si usuš a ulož do papírového sáčku, vždy s datem. Pokud pěstuješ více druhů paprik, izoluj květy, ať se ti nekříží. A při krájení používej rukavice. Oči si pak nemni. Fakt. OK. Jediné, před čím tě musím varovat, je to, co stojí i v názvu. Nekupuj bílá semena, pokud chceš tenhle příběh žít. Bílá semena nejsou zlá, jsou jen naprogramovaná na jinou hru. Jsou pro rychlou sezónu, pro krátký sprint, pro systém, který počítá s tím, že se příští rok vrátíš. Černé semeno je pro vytrvalost, pro dlouhé zimy, pro místa, kde slunce není dokonalé a noc umí kousat. Pro zahradu, která není dekorace, ale pojistka. Tak se tě musím zeptat. Chceš papriku, která umře v říjnu, nebo chceš společníka, který s tebou zestárne? Bílé semeno nebo černé semeno? Na co si vsadíš? Napiš to do komentářů. A jestli chceš přestat zahradničit na sezónu a začít zahradničit na roky, zasaď si letos něco, co přežije. Znalosti nejsou ztracené, jen čekají, až si na ně vzpomeneš.